zahajovacím zápase 6. ročníku Generali CEE Cup se střetl obhájce titulu Sparta Praha s čínským FC Renhe Peking. Hned od úvodu se hrál aktivní fotbal, jako první se prosadila Sparta. V 5. minutě se ve vápně zorientoval útočník Jan Fortelný a poslal Spartu do vedení. Zanedlouho dobře hrající Fortelný zvýšil náskok Sparty na 2-0. A ve 35. minutě bylo pro čínský klub ještě hůř. Po výborném pressingu šli dva hráči Sparty na jednoho obránce Pekingu. Duo Fortelný Mustada Nagic vyřešilo situaci s přehledem. Druhý jmenovaný zvýšil na 3-0 a uzavřel tak výsledek prvního poločasu. Ten byl velmi krutý k Pekingu, jeho hráči byli velmi silní na míči a Spartě minimálně vyrovnaný soupeřem. Tak hraje se v tomhle počasí trošičku těžce. Je to velmi náročný, soupeř drží dobře balón, ale vedeme 3-0. Zužitkovali jsme šance. Já bych si přál, aby jsme přidali ještě aspoň 3 góly a vyhráli jsme 6-0. 因为我们这儿，我们现在在中国足球不是现在都很好啊，开展的现在的很热火。Hned po 3 minutách druhé půle se opět trefil letenský Zizu. Klub z daleké Asie se ale nezdával a v zápětí se vypracoval 2 slibné šance. Obě ale lapil bezchybně chytající Kotek. Naopak na druhé straně využil break sedláček a čínský klub tak inkasoval nepopulárního Bůra. Sparta vykročila za obhajobou jasným vítězstvím, čínský tým však i přes nepříznivý výsledek zanechal dobrý dojem.